Rostislav Kocourek, Svět žaluje v Norimberku. Část čtvrtá. Čtvrtek 29. listopadu. Americké svědectví o Československu. Obžaloba se znovu obloukem vrací ke spiknutí proti Československu. Jestliže, co dokazuje důležitost polohy Československa, a jeho nekompromisní politiku, pak je to tento proces. Zlomení Československa bylo předpokladem nástupu nacistů proti Evropě. A nepřátelství plné jedu čiší z každého dokumentu, protože nemohli žádným podvodem, falešným slibem výhod, ani výhrůžkou donutit Československo, aby dělalo takzvanou rozumnou politiku v jejich prospěch. Svědectvím působivým je dokument číslo 2385 PS výpověď bývalého amerického vyslance ve Vídni a v Berlíně, nyní vyslance v Mexiku, George S. Messerschmitta. Ten jasně viděl a odhalil nacistické spiknutí již v roce 1935. Podivuje se, jak byly podvodné metody nacistů účinné ve Francii a v Anglii. Francouzský velvyslanec v Berlíně François Ponce, jehož žena byla z mocné průmyslové rodiny, byl přesvědčen o tom, že německé vojenské síle nelze odolat, posílal defetistické zprávy. Francie pak byla připravena opustit své závazky v jihovýchodní Evropě za sliby bezpečnosti ve svých hranicích. Stejný úspěch zdáli se nacisté mít v podlomení mínění angličanů. Obrácení Lorda Lotejna a stanovisko londýnských Timesů od počátku roku 1935 jsou známy. Německo bylo připraveno. Dokončilo svůj výzbrojní program. Rozeselo nesvár mezi svými zamýšlenými obětmi ve východní Evropě. Získalo tichý a v anglický a francouzský souhlas k expanzi na východ za slib míru na západě. Německo bylo připraveno dát se na pochod. Končí svědectví. Na necelých 12 stranách podává americký vyslanec překvapivě jasnost rozbor německých snah. Papen ve Vídni a jeho kolega von Mekensen v Budapešti otevřeně propagovali rozložení a konečné pohlcení Československa již v roce 1935. Podvodem, územními sliby a hrozbami Přiměli Němci malé státy, aby se podřídili jejich plánům. Ne všechny. Odpor těch, které zbyly, lámali podporováním fašistických a nacistických skupin uvnitř těchto států. Nebyli to jenom typičtí nacisté, kteří rozkládali Evropu. Vyslanec psal 10. října 1935 americkému ministru zahraničí toto. Evropa se nezbaví mýtu, že Neurath, Papen, Mackenzen nejsou nebezpeční živlové, že to jsou diplomaté staré školy. Ve skutečnosti jsou to otročtí pomahači režimu a právě proto, že na ně hledí svět jako na bezrstné, mohou pracovat tím účinněji. Od roku 1934 Lákalo Německo, sousedy Československa a Rakouska sliby podílu na kořisti. Slibovala Jugoslávii Korutansko a část Maďarska, Maďarsku, část Jugoslávie a Slovensko, Polsku, Těšínsko. Podle plánu, který dali do oběhu středoevropští němeští vyslanci v roce 1935, mělo dostat Maďarsko Slovensko, Německo by si ponechalo Čechy, a zbytek měl připadnout Polsku. Polsko, pravý vyslanec G. S. Messerschmidt, ve své zprávě v roce 1935, ve své chtivosti prestižní a územní je svévolné obrátit se proti starým svým přátelům a hrát velmi politování hodnou úlohu. Američan pak líčí snahu Československa aby rozpory mezi oběma zeměmi byly řešeni arbitráží. Líčí neochotu Polska, říká, že Československo dalo polské menšině školy a tak dále, kdežto Poláci odmítají učinit pro Čechy v Polsku cokoliv podobného. Protože Československo uzavřelo vojenskou dohodu s Ruskem, Rumunsko není od toho daleko a Jugoslávie o tom uvažuje. Snaží se Berlín přesvědčit Polsko a Maďarsko, že to představuje pro ně sovětské ohrožení. Skutečný cíl je ovšem získat jejich spolupráci při rozkouskování Československa a utažení smyčky nad Rakouskem, což je první krok k postupu na jihovýchod. Na jiném místě praví, že se Německo současně snažilo rozmichávat vnitřní neschody posilit nacistické a profašistické skupiny, zejména v Rakousku a v Československu. V Československu, jak jsem byl spolehlivě informován, nacistická strana jen na volby na jaře 1935 vydala na podporu Henleinovské strany přes 6 milionů marek, uvádí americký velvyslanec. Svědectví amerického vyslance je úvodem k podrobnému rozboru nacistického spiknutí proti Československu, k němuž americká obžaloba přistoupí, jakmile provede důkaz o spiknutí proti rakou. Vyšinský Ribbentrop Kdo přijde poprvé do soudní síně Paláce Spravedlnosti v Rony Norimberku, neubrání se, aby si dlouze a pozorně neprohlédl 20 největších zločinců této války. Když vešel Ehrenburg poprvé, Zadíval se už u vchodu a byl v pravém slova smyslu doveden na své místo, aniž z obžalovaných nespustil oko. A když se posadil do první řady, prohlížel si tváře těch, o nichž často psal kukátkem. Zástupce lidového komisaře Vyšinský díval se dlouho směrem od obžalovaných, směrem k zástupci hlavního žalobce USA Aldermanovi který předkládal soudu důkazy o nacistickém útoku proti míru a k tribuně soudcovské. Bylo to však docela zřetelně vidět, že se brání, že se zdržuje, ale že podlehne jako každý. Podlehl. Způsobil to Ribbentrop. Vyšinský byl kryt před jeho zraky americkým vojenským policistou. Ten trochu poodstoupil, a Ribbentrop očima skrytýma za tmavé brýle utkvěl na Všinském a Geršeninovi, kteří seděli vedle sebe. Byl to pohled, na nějž nezapomenu. Ribbentropovi oči nebyly vidět, ale v celé tváři, v napětí těla, v zakleté nehybnosti bylo soustředění v hrůze. Ribbentrop pocítil, alespoň v těch dlouhých minutách pohledu na zástupce Sovětského svazu, že je souzen spravedlivě, to znamená neúprosně. Ještě před chvílí spoléhal na kličky svého právního zástupce. Ještě před chvílí protestoval proti tomu, že nemá sekretářku, která by mu psala na jeho diktát obhajovu. Teď už ne. Nemůže se hnout a když se konečně zbaví zakletosti, strhne brýle, dívá se rovnou do očí Vyšinského, který musil odpovědět na pohled, v němž Ribbentrop doznal svou vinu. Nevím, jak se díval komisař Vyšinský, ale byl to dlouhý pohled. Ribbentrop strhl svým děsem i Hesa a Geringa kteří se otočili k sedadlům, na nich seděli představitelé ruské spravedlnosti vedle představitelů ostatních spojeneckých národů. Gering brzo otrnul. Hes se vrátil k četbě knížky již třinácté v deseti dnech. Riventrop se dokonce přelíčení nevzpamatoval. Žádného obžalovaného jsem tak ještě neviděl. Jodlův deník a Geringovi telefonické rozhovory. Ve čtvrtečním dopoledním zasedání přišla obžaloba se dvěma dokumenty, které do značné míry vyvedly obžalované z dobré míry. Byl nalezen jodlu v deník, jímž obžaloba prokázala, že Šušnigovi bylo vyhrožováno a dokáže i mnohou jinou podrobnost. Obžalovaný zřejmě zuří na jodla, že deník psal. Díky Geringovi a jeho Luftwaffe, pravil žalobce Alderman, předkládáme soudu jako důkaz knihu zápisů o telefonických rozhovorech obžalovaného se Sajs Ingwartem, Ribbentropem, Hitlerem. Jsou to doslovné přepisy gramofonových desek, přepisy pořízené úředníky ministerstva letectví na rozkaz Geringův. Hněv obžalovaných se nyní obrací od Jorla na Göringa. Ale budou v tom všichni. Každý nějakým způsobem zanechal písemné dokumenty o své vině a o vině druhý. O Československu byla, jak ani jinak není možné, často řeč. Především ve zprávách amerického velvyslance v Berlíně Balita, který zachycuje rozhovor se Šachtem a Göringem. Šacht potvrzuje úmysl Hitlerův zapojit české hospodářství do říše a Göring označuje rozhodnutí zahrnout československé Němce do jednotné německé říše za rozhodnutí neodvolatelné. Göring mluvil podrobně o plánech na Unii Československa, Rakouská a Maďarska a prohlásil, že uskutečnění takové nějaké konstelace v Podinají pokládal by za kauzu Pely. Při vydávání rozkazů pro invazi do Rakouska byly československé jednotky zmíněny v tajných instrukcích. Mělo být s nimi a s jednotkami miličními, zastiženými na půdě Rakouské, jednáno jako s nepřátelskými. S jednotkami italskými třeba by byly na půdě Rakouské jako s jednotkami přátelskými. Obžaloba přitížila dnes Nojrátovi, připomenuvši, že on osobně převzal z kritických dnech, kdy šlo o likvidaci samostatného státu Rakouského, řízení ministerstva zahraničních věcí, protože tehdy byl Ribbentrop v Londýně, aby vyžehlil diplomatické zápletky vyplývající z Anšlusu. O podrobnostech přepadení Československa a o přípravách k němu bude jednáno pravděpodobně v pondělí. Jodlu v denník o Československu. První zápis o Československu v Jodlově denníku, který předložila k nepříjemnému překvapení hlavních válečných zločinců obžaloba jako jeden z důkazů, má ve sbírce dokumentu číslo 1780 PS, je bez data a je v denníku po zápise ze dne 11. března 1938. Zní. Po anexi Rakouska zmínil se vůdce, že není naspěch s řešením české otázky, protože je třeba nejprve strávit Rakousko. Přesto mají přípravy pro Fall Green, zelený plán, kterýmž to názvem byl německým generálním štábem jmenován útočný plán proti Československu, tak jako plán proti Rakousku byl fal Otto, plán proti Polsku fal Weiss, proti Západu Fall Roth, proti Sovětskému svazu Fall Barbarossa, být prováděny energicky dále. Mají však být nově upraveny na základě zmíněné strategické situace v důsledku anexe Rakouska. 21. dubna bylo referováno vůdci o stavu příprav. Pozdější, zase nedatovaný zápis, zněl: Úmysl vůdců nedotýkat se zatím českého problému je změněn, protože Češi provedli strategické sousedění vojska 21. května, což se stalo bez německé hrozby a bez nejmenší příčiny. Německé sebezapření vedlo ke ztrátě vůdcova prestiže což po druhé již nehodlá snášet. Proto byl vydán nový rozkaz pro zelený plán na 30. května. Zápis z 22. května Podstatná konference mezi vůdcem a Karlem Henleinem. Příloha, nekurtem příloha na ní se deník odvolává, se bohužel ztratila. 30. května. Vůdce podepisuje směrnice pro zelený plán, v nichž vyslovuje své konečné rozhodnutí zničit brzy Československo a jimiž zahajuje vojenské přípravy v celé říši. Dřívější plány armády musí být značně změněny ve směru okamžitého průlomu do Československa i hned v x den spojeného s proniknutím letectva. Ze Směrnic byly odvozeny další podrobnosti pro strategické soustředění armády. Rozpor mezi vůdcovou in, e, intuicí, že to musíme udělat v letošním roce, a míněním armády, že to ještě nemůžeme provést, protože západní mocnosti téměř určitě zasáhnou a my se jim dosud nevyrovnáme, objevil se v plném rozsahu. Zápis z 10. srpna. Jodl tu popisuje konferenci, na níž Hitler vykládal své politické plány plné tři hodiny, v níž se obořil na generály pochybující o odolnosti západního valu, a kde Jodl se prohlašuje nadšeně za nacistu věřícího ve vůdcova génia. Zápis z 21. až 26. srpna. Přišli, Maďarský regent, ministerský předseda a minister zahraničních věcí s nápadem, že by mohl být během války za několik let obnoven starý uherský stát za pomocí německé armády. Odjeli s tím, že se od nich nic nepotřebujeme, ani nemáme nějaké požadavky vůči nim, ale že Německo již druhou provokaci od Československa nesnese, i kdyby to mělo být zítra. Jen na nich, chtěli jili se v té chvíli spolu účastnit. Ale Německo nebude nikdy dělat rozhodčího mezi nimi a Polskem. Maďaři souhlasili. Jen myslí, že dojdeli k tomu, budou nezbytně potřebovat 48 hodin, aby zjistili stanovisko Jugoslávie. 6. září. Náčelník generálního štábu Generál dělostřelectva Halder konferoval s maďarským náčelníkem štábu Fischerem. Předtím jsem jej informoval o politickém stanovisku vůdce, zejména o jeho rozkaze neříci nic, z čeho by se dalo soudit na přesný čas. 8. září. Generál Štulpnágl žádá o písemné ujištění, že bude informován pět dní napřed, jestliže plán bude proveden. Souhlasil jsem a dodal, že meteorologická situace se dá do jisté míry posoudit jen dva dny dopředu a že tedy plán může být do té chvíle změněn. Den X minus 2. Generál Štulpnágl prohodil, že se táže poprvé zda dřívější základ plánu by neměl být změněn. Plán předpokládal, že západní mocnosti se nebudou s, rozhodnotí, s rozhodností do toho plést. Nějak se mu zdá, jako by vůdce stál na svém rozhodnutí. Třeba siž není sám toho přesvědčení. Musí být připomnuto, že Maďarsko je při nejmenším v mrzuté náladě a Itálie zdrženlivá. Musím připustit, že mám obavy také, když srovnávám změny v názoru na politické a vojenské síly Jevící se ve směrnicích z 24. června, 5. listopadu, 7. prosince 1937 a 30. května 1938 s posledními prohlášení. 11. září. Odpoledne konference se státním sekretářem Jankem z Ministerstva osvěty a propagandy o bezprostředních společenských úkolech. Společné přípravy pro popírání našich vlastních porušení mezinárodního práva a využití toho, když je poruší nepřítel, byly považovány za zvlášť důležité. 15. září ráno konference s představiteli armády a letectva. Byla probírána otázka, co by bylo možno udělat, kdyby vůdce vzhledem k rychlému vývoji situace stál na tom, že má být započato dnes, 16. září. Generál Keitel se vrátil z Berghofu v 17 hodin. Znázorňuje graficky výsledky konference Chamberlaina s Hitlerem. Další konference bude 21. a 22. v Godesbergu. Se souhlasem vůdce byl dán rozkaz, aby V, G a D byly nachystány kolem československých hranic. Tím způsobem byl vydán rozkaz železnicím, aby měli připraveny prázdné vagony pro tajné sousedění armády tak, aby mohla být dopravována počínaje 28. září. 17. září Proti dřívějšímu úmyslu zařadit všechny sudecké Němce s předchozím vojenským výcvikem do doplňovací armády vydal vůdce rozkaz, aby byli sjednoceni v Sudetoněmecký svobodný zbor. Vrchní velitelství brané moci dalo podplukovníka Kechlinga, referenta pro otázky mládeže, k dispozici Konrádu Henleinovi jako poradce. 19. září. Vrchnímu velitelství by byl dán rozkaz, aby pečoval o Sudetoněmecký zbor. 20. září. Anglie a Francie předložili v Praze své požadavky jejichž obsah je stále neznámý. Činnost sudetoněmeckého sboru nabyla takových rozměrů, že může přinést a přinesla již důsledky škodlivé plánům armády. Přemístění velmi silných českých jednotek k hranici. Domluvil jsem se s podplukovníkem Kechlingem, aby uvedl i tuto činnost do normálních rozměrů večeru vůdce také pomohl a dovoluje jednat jen ve skupinách nejvýše o 12 mužích po schválení velitelství zboru. 21. září motorizované posily byly odeslány 11.30 telefon od vůdcova pobočníka, že vůdce před pěti minutami dostal zprávu, že Praha prý přijala bez podmínek 12 Přednostové oddělení jsou informováni a dány směrnice, aby pokračovali v přípravách na Fall Green, ale přesto, aby připravili vše pro míru milovné vniknutí. 22. září 1920. dojde k provedení zeleného plánu, nebude to před 30. zářím. Nastane-li dříve, pak bude pravděpodobně improvizován. 25. září na rozkaz vůdců dva prapory SS Totenkopf jsou přesunuty k Aši za svobodný sbor 26. září. Vrchní velitelství brané moci zastavilo zamýšlený přesun čelných jednotek k českým hranicím, protože toho není ještě třeba a protože vůdce nezamýšlí v žádném případě vyrazit dříve než 30. září. Rozkaz k pochodu může být vydán až 27. září. Večer 26. září rozhlasové stanice ve Vratislavi, Drážďanech a Vídni byly dány k dispozici Ministerstvu pro lidovou osvětu a propagandu, aby čelili případnému vysílání české propagandy. 15.15. Generál Štumf, informován o výsledku rozmluv, v Gédesburgu a o mínění vůdcově. V žádném případě X den nebude před 30. zářím. Je důležité, abychom se nedali strhnout do vojenského střetnutí falešnými zprávami, dokud Praha neodpoví. Otázka Štumfova o hodině H byla odpověděna tak, že v důsledku počasí nelze očekávat současnou intervenci armády a letectva. Armáda potřebuje šero, letectvo pro časté mlhy může vzlétnout až později. se musí rozhodnout, kdo z velitelů má přednost. Štumf je také toho názoru, že armáda má vyrazit. Vůdce neučinil dosud rozhodnutí o úkolech proti Praze. 20 hodin. se promluvil klidu a světu důležitou řeč ve Sportpalastu. 27. září. Vůdce vyslovil souhlas, aby první set útoku byl posunut k linii, z níž může dorazit do schromažďovacího prostoru 30. září. 28. září Stump podává zprávu o konferenci s Geringem, kde Gering prohlásil, že je stěží možno vyhýbat se dále veliké válce. Může trvat sedm let a vyhrajeme ji. 17 hodin. Napětí polevuje. Vůdce se rozhodl ke konferenci s Chamberlainem, Důčem a Daladierem v Mnichově. 29. září. Mnichovský pakt je podepsán. Československo jako moc zmizelo. Psychiatři o válečných zločincích. Při promítání filmů z koncentračních táborů v zasedací síni Mezinárodního tribunálu Norimberce byl celý sál ponořen v tmu, jen obžalovaní byli osvětleni. Kolem byl kordon vojenských policistů, takže přesné pozorování obžalovaných bylo stíženo. Přesto bylo možno pozorovat, že šacht se na plátno ani jednou nepodíval, že Funk plakal, že Ribbentrop často seděl se zavřenýma očima a když je otevřel, že sebou trhl, že také širach dal zjevně najevo, že podívanou nesnáší. Při promítání filmu byli přítomní dva psychiatři, major Kelly ze San Francisca a GM Gilbert z New Yorku. Pozorovali obžalované a měli příležitost studovat je i po skončení sezení. Ve svém posudku dnes vydaném praví, že promítání filmu o zločinech v koncentračních táborech vyvolalo u hlavních válečných zločinců dosud nejsilnější citomý dojem od zahájení procesu. Na všechny obžalované filmy působily. Většina se styděla, protože si uvědomili, co zastudilo Německo před světem. Ve většině projevovali úděv, údiv a depresi. Takový je stručně posudek psychiatrů. Dojím podlehl Funk, který plakal. Frank si kousal nechty a spínal ruce. Širach projevoval tu a tam hrůzu. Nic neprojevili no rád. pozorný, ale bez nervoznosti. Šacht nedíval se vůbec a neprojevil ani náznak dojetí. Frik Udiven, ale nepohnut. Jodl často odvracel oči, ale velmi pečlivě skrýval své dojmy. Sajs Inquart, dokonale stoický. Štreicher díval se bez zjevného účinku. Papen, nedíval se vůbec na plátno. Mezi těmito dvěma extrémy byl Göring. Jemu se nelíbilo, když byla zmínka o mučení. Hes, Jenž se díval s napjatým zájmem, ale neprojevil žádný účinek. Keitel, který si pohrával se šňůrou sluchátek a byl nervózní. Denitz, jež se podíval jen občas, zatínal pěstě a přikrýval si občas oči rukama. Réder, jehož obličej projevoval napětí ke konci promítání. Rosenberg, jež se jen se často odvracel, Ribbentrop, deprimován, díval se často na strop a podlahu. Špér, který vypadal smutně a často ponikal. Saukel byl nervózní, potřásal hlavou a free pledl. Větší výhody než občané Spojených států Severoamerický. První svědek, první přísaha a boj obhájoby s obžalobou o tohoto svědka dříve než se objevil. Obhájci žádali, aby jim obžaloba pověděla jména světků napřed, aby se mohli poradit s obžalovanými. Obžaloba namítala, že z bezpečnostních důvodů nemůže prozradit jména těch světků, kteří nejsou uvězněni a zdržují se volně v Norimberku. Obhajova naléhala dále. Na to jim konečně obžaloba řekla naplno – Obžalovaní v tomto procesu mají více výhod, než mají před svými soudy občané Spojených států severoamerických, protože jim obžaloba předkládá předem všechny dokumenty a informuje je předem, o čem bude jednáno. Pokud jde o svědky, trvá na tom, že některé svědky obhajobě napřed neprozradí a to z důvodu bezpečnostních. Soud se přiklonil k tomuto názoru a svědka připustil. A tak se objevil. Generálmajor Erwin Lahouzen. Rakušan byl před soudem, aby vydal první osobní svědectví. Je to svědek zasvěcený, protože pracoval v obraném zpravodajství jako přednosta oddělení a důvěrník šéfa úřadu admirála Kanarise. Většina těch, s nimiž svědek pracoval, a tvořili skupinu, jež šla proti Hitlerovi, již nežije. Byli vyhlazeni po atentátu na Hitlera. Vedl Kanarisovi denník, jímž, jak Kanaris řekl, má být jednou vydáno svědectví, jaké zločiny páchaly nacisté a její generálové, kteří nyní sedí na lavici obžalovaných. Mluví o rozhodnutích vrchního velitelství, aby byly vyhlazeny celé skupiny polského národa inteligence, duchovní, židé. Aby bylo způsobeno povstání, mající za účel vyhlazení Židů a Poláků v krajích s většinou ukrajinskou. Mluví o chladnokrevném rozhodnutí bombardovat Varšavu. O rozkazu, aby byly opatřeny pro Himmlera polské průkazy a uniformy do nichž byli pak navlečeni věžnové z koncentračních táborů. Vykládá podrobně, jak dostalo jedno oddělení rozkaz zavraždit maršála Vajganda, aby nedal v Africe dohromady francouzské jednotky k dalšímu odporu a jak se dohodli s Kanarisem, že rozkaz nejen nebude proveden, ale že nebude ani dán dál. Jak se Keitel dotazoval, co je s provedením onoho rozkazu. Mluví o konferenci, na níž se jednalo o nemilosrdném vyvraždění dudloarmijských generálů a všech zajadců ruských, které lze pokládat za nosiče bacilů bolševismu. Neboť, a to prohlásil generál Rajneke, známý pod jménem Malý Kajtl, zajatci ruští nejsou vojáky v tom smyslu, jak hledíme na zajatce západních nepřátel. Válka mezi Německém a Sovětským svazem není válkou mezi dvěma státy, není bojem mezi dvěma armádami, ale bojem mezi dvěma ideologiemi, dvěma světovými názory. Rusové jsou nepřátelé Němců, nepřátelé na život a na smrt. Svědek je poslouchán s velikým zájmem. Mluví pomalu, obžalovaní si píší pilně poznámky. Ribbentrop, jehož jméno se několikrát objevilo ve světkové výpovědi, často protestuje a kroutí hlavou, jako by nikdy nebyl světka viděl. To vede obžalobu k třikrát opakované a třikrát pevně odpověděné otázce, zda svědek může s největší určitostí říci, že Ribbentrop těch nebo o něch výroků užil. Keitel a Jodl se tu a tam vysmívají. Zejména je baví, když svědek řekl, že na Kajtlův rozkaz o tom, zda byl proveden rozkaz k zavraždění Vajganda, ovšem neodpověděl, že nemá v nejmenším úmyslu rozkaz prové. Svědek zahledne posměšek představitelů německé brané moci a dodává, kdybych tak byl odpověděl, neseděl bych tu nyní živ, čímž je smích na chvíli zaražen. Posloucháme slova chvály o admirálu Kanarisovi a o skupině důstojníků pracujících s ním proti Hitlerovi. Ale přitom ovšem nezapomínáme, že admirál Kanaris vycvičil Heidricha v jeho špinavém řemesle a že svědek Rakušan byl i hned převzat po Anšlusu německou armádou, protože věděl mnoho o Československu, které bylo dalším bodem programu. Kanaris byl šéfem vizivratské organizace, vystupující pod firmou obchodního podniku. Měl prsty v mnohých spourách a politických intrikách za Výmarské republiky. Byl propuštěn v roce 1944 ze svého místa šéfa zpravodajské služby OKV, nenáviděl se s SS generály. V roce 1945 byl drasticky popraven. Rudolf Hess se hlásí ke svým. Hes přiletěl do Velké Británie jako vyslanec nejmocnějšího muže nejen na celém světě, ale všech dob Adolfa Hitlera. Tak se domníval. Letěl k britskému vévodovi a k britské reakci ovládající Velkou Británii. Tak se domníval. Přiletěl, aby bez ohledu na to, co se stalo, nabídl Velké Británii spojenectví proti bolševismu a byl chycen sedlákem ve skocku, sedlákem ozbrojeným vidlemi. Byl zavřen, vyslýchán, opětovně a držen ve vazbě. To bylo na něho trochu moc. Nevěřil tomu. Přišel v době největšího rozvoje moci Německa. Přišel v době triumfu myšlenky, kterou zločinem, podvodem, válkou a úspěšnou propagandou pomáhal Hitlerovi uplatnit. Zavřeli ho a řekli mu, že je na listině válečných zločinců. Bylo to nepochopitelné pro fanatického nacistu, který podle zkušenosti věřil, že má právo jen ten, kdo má moc, a že tedy největší právo má právě Německo. Který přišel v době, kdy nebylo Švindlu tak naivního, aby se nepovedl. Stálo-li za ním několik hrozeb, a několik desítek divizí. Byl zavřen v době, kdy všechny zločiny nacistickou stranou spáchané byly zásluhami, protože se povedly. Kdy nejhorší elementy byly dosazovány na nejvyšší místa, jestliže jejich zločin byl dokonale a velkoryse proveden. Šlo mu to na mozek. Nemohl uvěřit v takovou zvrácenost. On jde přece od Hitlera. On jde přece zachraňovat civilizaci proti bolševismu. A oni ho zavřou. Nedivím se Hesovi, že si připadal jako ve snu. Vždyť z dvaceti dnešních obžalovaných je 20 uraženo ještě dnes po všech katastrofách a porážkách, že s nimi vládci Evropy je jednáno jako se zločinci. Hes cvokařil. Tolik a tak dlouho, kolik se mu hodilo. Cvokařil a hrál si na zajímavého. On byl zástupce Fírera a na lavici obžalovaných je jen jedním z dvaceti. Byl uražen. Četl knížky a předstíral ztrátu paměti. Nesledoval proces. Zdánlivě psychiatři čtyř národů se jim zabývali. Podváděl je, podváděl i své obhájce. To není pro hesé, jen tak si sednout na lavici obžalovaných blízko slimáka Štrajchera. On byl přece vyhlédnutý nástupce Führerův, udělá se slavným, bude hrdinou. V pátek sedí konečně sám na lavici obžalovaných. Pozornost policie soudců, obhájců, žalobců je upřena jenom k němu. Na sedadlech jsou novináři, kteří jsou tam jenom kvůli němu. Debatuje se jen o něm. Hledají se klasické právnické příklady, aby se hodili jenom na něho. Teď je jeho příležitost. A hes se jí chápe. Zamává vychrtlou nemocnou rukou, zajiskří zapadlýma očima, a pevným, dokonale zvládnutým lasem říká: Já, Rudolov Hess, jsem si dělal z vás blázny. Druhý týden norimberského procesu skončen. Křížovým výslechem prvního světka, který vystoupil v norimberském procesu generála Lahouzena, byl zakončen druhý týden procesu proti hlavním válečným vyníkům. Byl to týden prudkého spádu a bohatého obsahu. Bude-li tak pokračovat, ukáže tento veliký proces obludnost německého zločinu proti lidstvu, spáchaného již po druhé, v době jedné generace, v celé šíři a do značné hloubky. Hlavní žalobci vystupují vážně, bez politických ohledů, snaží se svými rozbory dostat se k kořenu nacistického spiknutí. Tíha prvních 14 dnů ležela na obžalobě americké, zejména na jejím hlavním žalobci Jacksonovi a jeho zástupci Aldermanovi. V uplynulém týdnu zabývala se žaloba po vylíčení německých příprav a položení základu spiknutí proti míru prvními útočnými činy, vedoucími pak k zamýšlené, promyšlené a připravené válce evropské a světové. Proto zástupce hlavního žalobce Alderman podal obraz přípravy a dokončení útoku na Rakousko. Útok proti Rakousku a Československu měl být původně podniknut současně. Zada dokumentů, předložených obžalovou, se týká obou států. A tak v prvních dnech jednání o Rakousku, bylo Československo velmi často vzpomenuto a některé předložené dokumenty se našich věcí týkají z velké části nebo výlučně. Byl to zejména dokument o konferenci z 5. listopadu 1937 v Berlíně, označení obžalovou za otřásající a takové důležitosti, že musí být přečten celý. Potom dokument známý pod jménem Zelený plán, který se týká vesměst Československa a Jodlův denník, Jehož největší část ukazuje přípravy proti nám. Kromě toho je přirozené, že pro úzkou souvislost tématu každý důkaz o přepadení Rakouska zasáhl nějakým způsobem do otázky připravovaného útoku na nás. A tak o československých věcech do příštího třetího týdne, kdy bude projednáván zločin útoku na Československo, jejíž v rukou soudu a novinářů. Dost dokladů, aby československý materiál předložený československou vládou byl dobře zasazen do pojetí celkového. Důkazy proti Německu o našich věcech bude předkládat zástupce USA Alderman, jehož důkaz ve věci Rakouska byl silný a hodnotný. Případ československý je zařazen na pondělní zasedání. Obhajoba byla v posledních minutách sobotního zasedání velmi zklamána rozhodnutím soudu, jimž byl odmítnut požadavek obžalovaných, aby kladli osobně otázky svědkům. Mají-li své obhájce, kladou otázky oni. Obžalovaný má právo svědky navrhovat a na konci přelíčení podat krátké prohlášení. Hlavní žalobce Jackson, když se před rozhodnutím soudu postavil proti návrhu, řekl, že přece není účelem tohoto procesu, aby se stal divadlem a k tomu, aby neměl daleko, kdyby se obžalovaný se svědky osobně utkávali. Obhajoba postupuje v nějškově ve vší formě, ale věcně někdy překročí meze, jako by vůbec nechápala, co se ve světě v minulosti stalo. Tak byl jednou žalobcenu komentovat obhájcovi vývody slovy. Podle řeči obhájce se zdá, že vlastně Rakousko nikdy napadeno nebylo a že se historie zmýlila. Podivné stanovisko zaujala obhájova k prvnímu svědku a k jeho svědectví. Většina obhájců se snaží dokázat, že jejich klienti neměli v nacistickém Německu jiný program a nevyvíjeli jinou činnost, než to, aby buď svrhli Hitleru v režim, nebo aby Hitlera připravili o život. Svědka pak otázkami chtěli usvědčit, že on byl tím, který má sedět na levici obžalovaných a ne jejich klienti. Toto bude vůbec těžká otázka v procesu, pokud jde o německé svědky, zejména z německých vojenských kruhů. Lidové přísloví praví, že jeden je za 18 a druhý za 20 bez dvou. Hess ukončil svou komedii se ztrátou paměti. Keitel a Jodl povedou pravděpodobně obhajovu tak, že oni nic, to Gering a Hitler. Alespoň sponěn v obhájce si dnes nechal zaprotokolovat, že Keitel nesčíslněkrát říkal, že dostal, dostával rozkazy od těch dvou a že proti nim nemůže nic dělat. Gering se mračí a na konci procesu budou pravděpodobně vedle sedět. Rozvadění žalovaní. Z předvedených důkazů, kromě dokumentů, jež působili drtivě po stránce věcné, byly novinkou záznamy o telefonických rozhovorech Geringa. Z nichž vyvysvítá celá nestoudnost zločinců, kteří se zmocnili říše a moci. A pak nevyvratitelná obžaloba filmem. Koncentrační tábory. O filmu, řekli psychiatři, že způsobil u obžalovaných dosud nejsilnější reakci. Spali však pravděpodobně dobře, protože druhý den, po nějakém důsledku, nebylo v jejich chování a vzevření ani stopy. Své funkce se ujal sovětský hlavní žalobce Rudenko, který včera poprvé vystoupil a položil svědkovi několik otázek týkajících se sovětských zajatců. Při té příležitosti je třeba říci, že předseda soudu opravoval každého, kdo řekl ruský a žádal, aby říkal sovětský. Vážení posluchači, to byla další část pokračování četby z knihy Svět žaluje v Norimberku. Příště se budeme zabývat třetím týdnem procesu.